Jedem! Pozor! Jasně, nech je tady, my je tady budeme lízat, jo? Tak, za chvilku jsi zpátky, viď? Tak jdem nahoru, chlapeček jde do školky, pro brášku. A přijde ještě, jo? Tak zatím počkáme na něj? Jo! Tak jdeme nahoru. Počkáme na něj. Tak počkej. Já tady hodím Bobby. Tak policistovi dáme ruku. My jsme nespadli. Nespadli do dítě. Já, jsi smaria. Pozor. Tak. Tak a pojedeš dolů, já tě natočím ze spoda, jo? A odrazíš se takhle dolů sám, já budu dole, takhle vojtí rukama dolů, jo? Ale vozem musíš, takhle, vozem. Tak počkej. Ukaž, tři. Uá, už jede.